Čauky, zdravím vás u nového videa, u nového vlogu. Rozhodla jsem se zase natočit, co děláme a tak, protože mi mají i přijít nějaký balíčky. Konečně mají přijít ty koloběžky, o těch jsem mluvila snad v prvním vlogu, který jsem natáčela, takže asi po 80 dnech dorazí koloběžky, snad zítra, takže zítra uvidíme. Ale teďko jdu vyzvednout balíček, protože se mi nedovolalo PPL, který mi nedalo vědět, že balíček budou doručovat, tak ho musím jít vyzvednout. Hotovo, vyzvednu to, ještě jsem se vzala ten bagel, protože docela balík je velký a přemýšlím, že to ještě dneska natočím, protože jsem chtěla dneska mít natáčecí den, ale nějak to dneska nestíhám, protože už jsou 2 hodiny. Čeká, hodný kluk. Tak já jsem doma, balíčky donesený, teď si budu dát kafe, který už jsem si uvařila, umyju si vlasy, protože jsem nějaký mastňák. Já nevím, jestli to je tím, jak mi tam dala kadeřnice ten keratin nebo co, ale prostě já bych si mohla mít vlasy každý den. Každopádně vypiju kafe a jdu točit, protože potřebuji prostě připravit videa, že jo. Ahojky, já vás zdravím od dnešního videa, tentokrát tady mám po dlouhý době nějakou spolupráci a rozhodla jsem se, že vezmu spolupráci s e-shopem za full. Tak tady ty šňůrky asi určitě ustříhnout, protože tam jsou, dá se říct, jakože k ničemu. Nevím, ale jinak se mi ty šaty jako miluje, nádherný. Už je druhý den a já jsem dneska byla u zubaře, ještě mě brní pusa, byla jsem na čištění zubů, nebo ne čištění zubů, čištění kanálku v zubu a bylo to dosti nepříjemný. A ještě tam budu muset jít za nějaký ten týden znova na kontrolu a dodělání prostě. Ale mezi tím teda nám přišly koloběžky, což jsem strašně ráda, že jsme to stihli vyzvednout. Tak koloběžky nám přišly v takových, tyva, já mluvím jak dement, nechceš to říct? Koloběžky nám přišly v takovýchhle krabicích, jdeme je rozbalit. Koloběžky nám přišly za 80 dní, což jsme byli trošičku jako naštvaný, ale kdybyste na ně chtěli juknout, odkaz hodím do popisku videa. Jedem. Zapnu. Tak já jsem akorát dotočila video, akorát tam mám špatný zvuk a jsem z toho trošku naštvaná, ale vyrážíme na výlet na koloběžkách, tak vezmu kameru, uvidím, jestli bude zvuk dobrý nebo špatný, ale aspoň vám hodím nějaký záběry. Tak my jsme dorazili na místo, jeli jsme tady jenom kousek se projet, dokud je ještě slunko, ale nevzala jsem si brýle a si se mi odlepuje řasa, takže pokud mám odlepený řasy, tak sorry, nemám ani zrcátko, každopádně musím pořídit nějaký brýle průsvitný asi, abych lépe viděla, protože v těch barevných vidím už na prd, když se takhle jako sešeří, už dá se říct na podzim. Genis lítá dronem, asi neukážu, on je někde nahoře. Genis je tam na cestě vzadu a dron někde tam. Chtěli jsme udělat nějaký záběry, ale asi nic zajímavého nenatočíme, nevyfotíme, protože tak ani nemám náladu, jak se mi to video skurvilo s prominutím. Yes. Divoky. Tak, už mám připravený světla, telefon ještě dobijím, za chvíli do něj píchnu tuhle kamerku, se kterou ještě vloguju, vypnu počítač, tady mám připravený kufr, který budu teďka natáčet a jdu na to. Tak mi držte palce, ať se mi to tentokrát povede a doufám, že nebude ten blbej zvuk i v tomhle záběru. Je o pár chvil později, já jsem přehodila trošičku účes, hrtinku, svetr a dotočit ještě jedno video na nechtový kanál, dokud právě mám čas, je 6 hodin a za chvíli budeme muset venčit, jo, tady už tam laská. Takže ještě než se Genis vrátí, tak to potřebuju natočit, jdu na to. Ahojky, já vás zdravím u dnešního... Ahojky, já vás zdravím u dnešního videa, dneska to bude takový povídací a ráda bych vám pověděla, nebo zodpověděla spíš nejčastější dotaz a to, proč mi nedrží kyllaky. A
A jelikož jsme si koloběžky samozřejmě chtěli co nejvíc užít, dokud je ještě tenhle rok teplo, protože nám přišli bohužel docela dost pozdě, ale rozhodli jsme se vyrazit na tetínskou vyhlídku, takže pokud někdy budete u Berouna, tak určitě doporučuji, stojí to za to. Neděle byla taková odpočinková a hlavně spíš doma, protože jsme byli celkem vyštěvený a já jsem se rozhodla, že si připravím krabičky na odesílání balíčků právě z Vinted. A krabičky si většinou vyrábím právě ze starých krabic a taky jsem měla takové uklízecí dopoledne a dělala jsem hlavně prádlo. Odpoledne jsme opět vyrazili na koloběžkách, jak můžete vidět, a chtěli jsme natočit nějaký právě záběry asi do Guinnessovy recenze a možná právě videa zase nějaký to videjko po tom roce možná, abych řekla pravdu, takže tak. A když už jsme byli u vody, tak jsme tam samozřejmě nabrali vodu na zalejvání, protože vždycky chodíme do potoka takhle kousek od nás, aby jsme právě nazbírali vodu a mohli zalejvat a nemuseli utrácet vodu z kohoutku. Určitě napište do komentářů, jestli vás třeba právě ta recenze zajímá a jestli ji má Guinness vůbec třeba natočit, protože ty koloběžky jsou fakt celkem hustý a my na nich lítáme všude možně na poštu, na nákup i na vejlety. Já vás zdravím 17. září, teďka jsem si dělala pár dní pauzu od natáčení, protože jsme tak nějak byli vyčerpaný, natáčeli jsme, pak jsem ty videa stříhala a včera mi přišel balíček od Sáry, když tak můžete mrknout na její kanál, točí videa o nechtech tak jako já a já jdu právě teďka rozbalit balíček od ní, poslala mi nějaký poklady, my si vždycky takhle posíláme nějaký drobnosti jen tak pro radost, ať už na nechty nebo prostě nějaký pro radost. Poklady. Jo, já jsem se tam o něco píchla. Co tam je? Nebezpečnýho. Váleček na nechty, můžu sundat konečně tyhle ty nechty. A nějaký drobnosti, tady mi spadlo. Normálně mi teče krev, o co jsem se tam píchla. Co jsi mi tam dala? Tak, a nějaký nálepčičky. A tenhle si koukejte, takovýhle perličky, doufám, že to zavostří, perličky modrý, aj nálepky mi lítají všude, modrý, fialový, to nejsou ani perličky, to jsou taky jako bublinky, doufám, že je to zavostřený, já když tak hodím detailní záběr extra, ale jako je to bombózní, pěkný, nádherný, tak bolí. Tady ty bublinky, s tím ona dělala taky nechty, určitě na ně všude od krve, ty vogo. Co tam je ostrýho? Ono mi to přišlo zase rozbitý. Minula mi poslala nádhernou vázu. Přišla rozbitá. Tohle je taky rozbitý. Já mám fakt smůlu. Tak, já vám ukážu ty nálepky. Ne nálepky, vodolepky. Takovýhle hustácký. Ty jsou fakt jako pecká. Pak takovýhle super sexy bych řekla. Zrovna jsem na podobný teda koukala a pak mi tady plameňáka a lístečky odstříhala, motýlky, takový nějaký tygříky, loupardy a další lístečky, hustý. Já vám určitě ukážu detailní záběry, až nebudu od krve a jdu rozbalit tu. Tohle má být taková korunka, má to být snad mám pocit na svíčku, ale my jsme si říkali, že by to bylo pěkný na štětce. A já tam mám zase rozbitý. Já mám fakt smůlu. Ale jako poctivě zabalený, jako jak to ta pošta dělá. Podívejte, kolik tady toho je. A potom ještě spousta krabička byla zabalená, ty bogo. Prostě všechno ta pošta zničí. Tak, já si doslepím teda tu korunku a můžete vidět, že naštěstí se ulomily jenom takhle ty dva ostny, nebo jak to říct. Takže to bude dobře slepit. Všechno lepím teda chemoprénem, stejně tak jsem lepila i tu vázu, kterou mi poslala, jak jsem říkala v předchozím klipu. A ten chemoprén je dobrý, že rychle zasychá, což je plus. A potom, když vám to někde vyteče okolo, tak se to slušně dá sundat. Jakoby tak se škrábat. Já vám ukážu, jak jsem vyčistila tu vázu, nebo vám tady dám vlastně fotky, protože já jsem to fotila. A vázu jsem, dá se říct, jako zalepila plně šíleně, aby se to chytlo. A teďko jsem ji vlastně dočišťovala a je krásně čistá, tak určitě doporučuji tady ten... A já jsem se přilepila, sakra. Ten chemoprén je super.
Já akorát dodělávám tenhle vlog a všimla jsem si, že jsem ho samozřejmě nějak neukončila, to se mi stává celkem často, když točím tyhle ty vlogy, protože tak jako točím takový střípky a nikdy nevím, kdy to pořádně skončí, takže se už jenom s váma jdu rozloučit. Děkuji za pozornost, za lajky, za komentáře a zase u dalšího videa. Čau!